Jen 13 kilometrů od Prostějova leží obec Hamry. Na konci obce se vydáme po cyklistické stezce. Po levé straně je hamerský rybník, do kterého přitéká říčka Hloučela. Při vstupu do Repišského údolí po asfaltové cestě nás stále doprovází. A na druhé straně cesty skalnaté útvary, nad kterými se týčí vzrostlý lesní porost. Asi tak po pár minutách pěší chůze narazíme na vstupní lesní cestu s varováním vojenský újezd. Po několika metrech od hlavní Repišské cesty narážíme na zděnou popelnici, dále na zbytky betonových základů, zarostlé stromy. Poloha obce v lesnatém porostu a nevelká vzdálenost od Prostějova vedla německé orgány v souvislosti s jejich záměry likvidace židovského obyvatelstva k rozhodnutí vybudovat u Hamer sběrný tábor. V roce 1941 v lese už Dunku byl ve svahu postaven dřevěný 43 metrů dlouhý barák, vyvýšený nad terénem a nezbytné příslušenství v podobě umýváren a záchodů. Kolem tábora byl vyhlouben 80 cm příkop, který jej chránil proti vodě. Brzy po vybudování sem bylo převezeno židovské obyvatelstvo, muži a ženy, převážně z Prostějova. Pracovali jako lesní dělníci při výsadbě stromů nad Závrtkem, Dolní Brněnkou, kolem Anderkovy cesty a ve směru ke Studánce. Tábor však neměl dlouhého trvání, stejně jako v tichosti jej zřídili, tak už na podzim 1941 byl nenápadně vystěhován a až do léta 1944 prázdný. Tehdy zřejmě v souvislosti s aktivizací partizánského hnutí a stoupajícím počtem utečenců skrývající se v lesích Drahanska došlo k jeho likvidaci. V současné době tu zůstaly pouze základy, jež pomalu zarůstají v lesním porostu. Město Prostějov patřilo k hanáckému Jeruzalému, kde více než 1300 židovského obyvatelstva padlo za obětí rasového a politické perzekuce v letech 1939 až 1945.